Martin Šerava, ten nám trošku ulil start a nakonec vyjíždí z poslední pozice, takže tam máme Kubu Skřivka, Pepu Matise, ale Martin to tam jako motokrosář určitě na ve první zatáčce. Budeme čekat na ten výjezd, je to velmi napínavé. Kuba Skřivek na jednice, Pepa Matise na dvojice, Pavel Zveček je třetí, Dan Hvala 4, máme tam i Vojtu Bereše a Kája Dvořák. Martin Šerava zatím na šestém místě, Kuba Skřivek a Pepa Matise, ten už má teď první nohy, jak mi říkal, ale velký náskok, tak kdo tam bude? Kuba Skřipek vyhrává, Pepa Matise druhý, Pavel Svrček to tam ještě narval, podal na Havelu, ten se bude vracet zpátky a Kána Havela nakonec těsně.